Samozřejmě je dobře, že dojde v příštím roce k valorizaci důchodů. My jsme se dlouho obávali, že vláda se bude snažit i v této oblasti pokračovat v politice letošního roku. Sociální demokracie kritizovala fakt, že v letošním roce nedošlo k žádné valorizaci důchodů. Ta valorizace v příštím roce podle našeho názoru není úplně přiměřená tomu, jak rostou zejména doplatky na léky. Kromě valorizace by tedy vláda měla lépe hlídat v této souvislosti nárůst spoluúčasti pacientů, zejména pokud jde o nárůst doplatků na léky. Také je důležité velmi citlivě a pečlivě mapovat dopady deregulace nájemného v příštím roce, tak aby se negativně nedotkly zejména seniorů. Podle mého názoru nelze tuto problematiku zjednodušovat pouze na otázku zvýšení důchodů v příštím roce, ale vláda má povinnost se také starat o vývoj cen, zejména pokud jde o elektrické energie, pokud jde o otázku nájemného, a má také povinnost starat se o výši doplatku na léky. V situaci, kdy vláda pouze zvýší důchody, ale nebude se zajímat o reálné náklady domácnosti důchodců, tak se může ukázat, že ta valorizace není dostatečná.